Vzpomínám si, jak jsem zhlédl k Bohu a křičel jsem: Bože, ať chceš, abych udělal cokoliv, udělám to. Vylodění spojeneckých vojsk ve Francii byl jeden ze zlomových okamžiků druhé světové války. Je také připomenutím, jak obrovská může být cena zaplacená za svobodu. Protože Němci měli 4 roky na to, aby připravili dokonalou obranu proti případné útočné operaci. Hrdinové sektoru Omaha. Ve středu ve 20 hodin na CS History.